Ahoj, já jsem Sandra a chtěla bych vám přiblížit, o čem bude letošní Equilibrium. Bude se konat od 15.6., to znamená od pondělka. Čekáme, že začátek bude kolem 5. hodiny a končit budeme ve středu 17.6. obědem. Proč vlastně vůbec Equilibrium pořádáme? Tím hlavním záměrem je potkat se, poznat se, inspirovat se a dát si prostor vytvořit nová partnerství, nové spolupráce nebo nové projekty. Za těch 5 let se vyvinuly některé zajímavé geny Equilibria a ten jeden z nich je, že experimentujeme. Takže ano, i vy budete součástí našeho dalšího experimentu. Experimentujeme s formátem, s organizací, s obsahem, s tématy a vlastně vůbec se vším. Takže každé Equilibrium je maličko jiné. Tentokrát jsme se inspirovali barcampem a nekonferencemi, což znamená, že vlastně obsah si vytváříme sami na místě, tak jak je to pro nás v tu chvíli smysluplné. Takže to je ten první gen. Druhý, který z toho vyplývá, je to, že spolu tvoříme. Nikdo z nás není s označením speaker a nikdo z nás nemá označení jen ten, kdo poslouchá, ale vlastně všichni jsme tam pro sebe a všichni se podílíme na tom, jak ten program bude vypadat. Co je ještě užitečný gen, který se taky vytvořil v čase, tak je zpětná vazba. Osvědčilo se nám, že ve chvíli, kdy se něco vám nelíbí, potřebujete, máte nápad nebo myšlenku, tak ho nenechávejte pro sebe a určitě nám to nasdílejte. Určitě nás tam bude spousta lidí, kteří budou za organizaci zodpovědní. Budeme označeni, takže budeme rádi, když hned dáte vědět, že potřebujete něco jinak. A poslední gen, který s tím vlastně možná taky trochu souvisí, je, že když zjistíte, že nejste na správném místě a že vlastně vaše energie vůbec neodpovídá tomu, kam jste se přidali, tak použijete 2 nohy a půjdete tam, kde to pro vás bude hodnotnější a smysluplnější. Jak to teda ale doopravdy bude probíhat? Možná jste si všimli, že po vás nechceme žádné elaboráty o tom, kdo jste, s čím tam jedete, žádná videa. A je to proto, že jsme vám chtěli trošičku odlehčit, ale to neznamená, že to nebude. Čekáme, že vlastně v to pondělí, kdy budete přijíždět, tak si vytvoříte sami tak trošku něco jako medailonek, něco o sobě, dáme vám tam vaši fotku, vyfotíme vás na místě, takže všechno se bude tvořit až tam. Večer budeme věnovat společnému seznamování a vlastně potkávání se tak, aby jsme už v úterý mohli plynule navázat. V úterý a ve středu máme naplánované 4 2-hodinové sloty, kde bude možnost vlastně mít svoje téma, přihlásit se k někomu dalšímu a vlastně tady už jsme v té spolutvorbě, v tom barcampu a v té nekonferenci. To znamená, pokud máte už dneska nějaké téma, o kterém víte, že byste ho chtěli jakýmkoliv způsobem předat nebo něco vytvořit, nebo máte něco zážitkového, klidně mi napište, budu moc ráda. A to je právě to lavírování mezi organizací a mezi punkem. To bylo úterý a středa. V úterý odpoledne k večeru nás čeká jeden naplánovan celoekvilibrijní zážitek, který samozřejmě dobrovolný a je to firewalk. Kam až dojdete a jestli dojdete až na uhlíky, tak je na vás, ale já doufám, že si to hlavně společně užijeme. Takže, jestli cokoliv potřebujete, máte otázky, potřebujete s něčím pomoct, ujasnit si cokoliv, dejte mi vědět. Dneska jsem tady já, ale za mnou stojí dalších 7 lidí v pozadí, kteří každý dělá něco trošku jiného a vůbec připravují to, aby Equilibrium bylo tak báječné, jak si ho představujeme. A budeme se na vás těšit. Ahoj!